Ahoj, uděláme si něco na způsob selské omelety. Tady jsem si připravila na omastku cibulku. Teď jsem přidala šunku, každý si dá podle svýho, co tam chce. Tak. A na to si přidám uvařené brambory. Tak. Teď to přikryju a nechám na mírném plameni pořádně prohřát. Všechno máme dostatečně prohřáté, tak si na to vyklepneme tři vajíčka. Tak, jednou, dvakrát. Třikrát. Tak. Opatrně posolíme. A zase přikryju. Okličkou, ať se nám to na hodně mírném, no plamínku, já tady nemám plamínek, no, prostě na hodně mírný stupeň budeme tu omeletku, ať se, necháme tu omeletku, ať se udělá, no, teda to je zase komentář. A naše omeletka je hotová. A už se těší, až ji přesunu na talíř. Kdo má pažitku nebo jarní cibulku, tak si to hodí pěkně takhle na vrch. Já nemám, tak nedám. A tady máme naši krasavici na talíři. Je to, bratru, poctivá selská porce. Malinko se mi pomuchlala, ale stejně se srdce na ní směje. Tak dobrou chuť!